Ahoj, tak jsem zase tady a dneska si budeme povídat něco o Cannondale Guru. Máme ho tady sebou, Michala. Čau Míšo. Nazdar. Čus Borec. Čus. Tak a Michale, a teď nám řekni, proč zrovna Cannondale? Proč Cannondale? Cannondale jsou kola, které jsou nabitý špičkovýma technologiema. Udávají trend v tom, jak se ty kola vyvíjejí. Je to naše srdcovka tady v Koloshopu. Všichni ty značce věříme, jezdíme na ní, takže s tím máme obrovské zkušenosti. Proto Cannondale. Máme širokou nabídku kol, máme slevový program pro naše zákazníky, máme testovací kola, máme custom program, když se na tom kole něco nebude zdát nebo budete chtít mít trošku vylepšený, tak vám to na přání upravíme. Současně vaše starý původní kolo vykoupíme, abyste si mohli pořídit takového krasavce, jako je tady Cannondale. A v neposlední řadě nabízíme komplexní servis, takže o vašeho miláčka Cannondale se vám tady u nás postaráme. A abych nezapomněl, tak mimo novinky máme i starší kousky, ale zase za super ceny. A to není vše. Pokud jste ještě nebyli v naší krásné prodejně Koloshopu, přijďte, budu tady já, bude tady i kolega Michal. Přijďte se podívat.